Dobrý den, zdraví vás správce e-shopu Standa Vavřík a dnes si něco povíme o propagaci ve skupinách. Když se přihlásíte ve Facebooku na hlavní stránku, tak tady většinou po levé straně máte skupiny, do kterých se můžete registrovat a ve kterých můžete propagovat produkty. Já už tady některé skupiny na ukázku mám, ale funguje to tak, že kliknete tady na skupinu nebo na tlačítko další. A máte tady skupiny, ve kterých buď je máte přidané mezi oblíbené, nebo jste si vybrali některé skupiny. Skupiny slouží k tomu, mají výhodu v propagaci v tom, že pokud si někdo ve skupině neodklikne vysloveně, že nechce dostávat příspěvky, tak jakýkoliv příspěvek dáte do skupiny, tak v této skupině se ten příspěvek zobrazí všem na jejich zdi. Je to takové pravidlo, které funguje. Já mám zaregistrované skupiny, které souvisí s propagací řeckého e-shopu. Jsou to skupiny, které se věnují například veganské, vegetariánské stravě, protože hodně doporučuji kvalitní extrapanenské olivové oleje. Pak tady vidíte různé recepty, které můžete právě nabízet potraviny z řeckého e-shopu, které se dobře hodí do nějakých receptů. Naučíte se propagovat řecký e-shop pomocí videoreceptu, takže úplně ideální skupina. Ukážeme si, v jakých dalších skupinách je možné propagovat produkty řeckého e-shopu. Ale nejprve si ukážeme, jak si takové skupiny vyhledat. Tak dejme tomu, že se rozhodnete, vezmeme si příklad, že někdo má zájem afilovat kosmetiku, nějakou řeckou kosmetiku, tak zadáte tady nahoře do toho vyhledávacího pole kosmetika. Tak teď jsem udělal chybu, promiňte. Kosmetika bez entru. A dáte najít všechny výsledky. Tady v levém poli, když jste zadali slovo kosmetika, nebo třeba hubnutí, protože extrapanenské olivové oleje se dobře hodí do dietní stravy, nebo nutriční terapeuti, nebo různě takový segment trhu, tak tady si můžete zakliknout, co z toho Facebooku chcete vyfiltrovat. A my chceme vyfiltrovat skupiny, takže když zadáte to cílové slovo a zadáte skupina nebo skupiny, tak vám vyjedou skupiny, do kterých se můžete registrovat. Kosmetika, přírodní kosmetika, kosmetika do domu. U té kosmetiky si všimněte, že jsou dvě skupiny. Jedna je veřejná a jedna je uzavřená. Platí takové pravidlo, že veřejné skupiny jsou většinou inzertní skupiny, kde můžou všichni přidávat, kde je třeba, tady máme v té skupině 1126 lidí, ale tím, že je otevřená, tak tam hodně bývá spamu, musíte často přidávat ty skupiny. Pak jsou uzavřené skupiny, to jsou skupiny, které se věnují třeba něčemu, nějaké kosmetické řadě, nebo zrovna tady té přírodní kosmetice. A většinou to jsou lidé, kteří propagují nějakou značku, tak jak to můžete dělat třeba i vy, mají uzavřenou skupinu a doporučuji jen své produkty. A tam, kdybyste přidávali produkty konkurence, tak vás rychle vyšoupnou nebo vás vyřadí. Každopádně ohledně propagace ve skupinách se hodně dozvíte, pokud projdete základním kurzem, tak konkrétní techniky, tajné postupy, fígle, se dozvíte v rozšířené části, do které taky můžete vstoupit zdarma, ale za nějakou vaši aktivitu přes afilování. Takže se rozhodnete, že chcete afilovat, dejme tomu, kosmetické přípravky. Všude, kde je slovo přidat, dáte přidat se. Tady si všimněte, že se vám zobrazí žádost, je odeslána a jakmile budete mít žádost doručenou nebo vás schválí, tak se vám tady nahoře, tady v tom to upozornění objeví, že jste přidáni do některých skupin. Tady taky můžete sledovat, a to vám naučím v příštím videu, jak zobrazovat příspěvky ve skupinách, jak s nimi aspoň rámcově pracovat, tak zde si pak ukážeme, co zapnout a co vypnout. Takže si ještě dáme pár skupin, můžete si všímat, že tady snažte se hledat skupiny, které mají hodně členů, značková kosmetika za super ceny, dobře, zkusíme. Tady máme nějaké studio, ale tady 80 lidí, tak ta komunita nebude moc. Obchůdek Vedorika, moda, dekorace. Tady je sice hodně členů, ale předpokládám už tak z toho zkoumání, že to bude nějaká uzavřená skupina, která propaguje nějaké značky.
a hodně si podle mě budou hlídat tu komunitu, lidi, kteří tam jsou. Tady máte nějakou taky značku, kosmetika Michelle. Musíte si vybrat. Takže to máme třeba tu kosmetiku. Podíváme se, jdeme tomu na skupiny, jdeme tomu zdravá výživa. Nesmíte dát Enter, ale musíte dát tady najít další výsledky a opět zaškrtnout skupiny. Zdravá výživa Slniečko Nitra, tak to je Slovenska, to bychom ani nemuseli dávat. Zdravá výživa Nepomuk. Ty zdravé výživy, co se týče propagace, nejsou špatné, ale předpokládejte to, že ta zdravá výživa je obchod, takže tam nebudou koncoví zákazníci, ale spíš třeba obchodní partneři. Tady je ta uzavřená skupina zdravý životní styl, zase Slovensko. Zdravá výživa. Možná tato skupina zdravá výživa, zdravé tělo, zkusíme se přidat. Každopádně je zbytečné přidávat se do Herbalifeu, to už jsem zkoušel kdysi. To jsou lidé, kteří striktně doporučují své produkty a nemají zájem doporučovat něco jiného, takže si myslím, že to je úplně zbytečné. Ještě si zkusíme přidat si nějakou skupinu, například vegetarianství. A všimněte si, že tady už si mě někdo přidal, obchůdek Veronika, pak se na to podíváme. Teď se podíváme na to vegetariánství. Dáme zase najít, vyhledat skupiny. Vidíte, že v této skupině už jsem se přidal. Tady máme ještě vegetariánství, veganství, vitariánství. Ano, ale tam spíš jenom extrapanenské olivové oleje, trochu jiné stravování. To může být zajímavá skupina, místo pro otevřenou diskuzi, bez vztahovačnosti a dogmatismu. Tak bych se přidal. Inteligentní vegetariánství, to je malá skupina, nějak málo lidí, to není tak důležité. Takže to bychom měli k těm skupinám. Když budete mít nějaké dotazy ohledně těch skupin, tak kde se registrovat, co je zajímavou skupinou, tak potom v tajné skupině na Facebooku můžeme si společně, nebo někdo vám dá nějaký tip. Tak teď se vrátíme tady do té skupiny Obchůdek Veronika. Každý, kdo vám přidá nějakou žádost, tak důležité je potvrdit tu žádost. OK. A hlavně v žádném případě nedávejte příspěvky okamžitě. A tady se nám objevila jedna záležitost, kterou se setkáte. Jsou skupiny, většinou to jsou uzavřené skupiny, které neumožňují přidávat příspěvky. Poznáte to podle toho, že tady není to pole, jako máte na svém osobním profilu a nemůžete přidat text. A je tady vidět, že to je skutečně opravdu jenom skupina, která jenom propaguje, je tady nějaká Verča, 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 takže je to skupina, která je v podstatě na nic, protože si propaguje jenom svoje věci a má kolem sebe nějakou komunitu. Tak právě takovouto skupinu absolutně je nepotřebná pro používání, dejte opustit a pro případ, abyste se na ní nikde zase nenarazili, tak dáte opustit skupinu a nedáte možnost znovu se přihlásit. Tak tolik snad k těmto skupinám. V dalším videu si ukážeme, jak začít pracovat. A ještě tady máme kosmetiku do domu. Snad ta kosmetika bude skupina, která bude otevřená. Ta je taky uzavřená, ale odklikneme OK. A pozor, jsou skupiny, které jenom něco propagují, to znamená nějaké produkty. Vy nemůžete přidat nějaký příspěvek, protože musíte zadat třeba produkt. Teoreticky, pokud by to nebyla kosmetika, byly by to nějaké potraviny, můžete zadat extrapanenský olivový olej, fotku a tak dále. Takže vy v této skupině musíte z tlačítka nebo z textu prodat, kliknout na zahájit diskuzi. A jako první, co uděláte, poděkujete, že jste byli přijati. Zdravím a děkuji za přijetí a nějakého smajlíka. Tak a přidat. Takže takhle to funguje. Vy potom tady v těch skupinách na boku,
Vám budou přibývat další a další skupiny. Já těch skupin, kde provádím affiliate marketing, mám jako celkem dost, kolem 300 skupin rozdělených. A v příštím videu vám ukážu, jak pracovat s těma skupinama konkrétně, jak najít ty dobré skupiny, kde je nějak živo a který čas propagovat. Tak vy vlastně potom tady v každé té skupině přidáváte nějaký příspěvek. Ještě se podívám, jestli náhodou není tady třetí. Vidíte to, a tady uživateli Miša Ondrova se líbí váš příspěvek ve skupině Kosmetika do domu. Tímhletím způsobem vy vlastně budujete si přízeň těch skupinách, protože kdybyste v těch skupinách jenom dávali affiliate odkazy, tak vás brzo z té skupiny vyhodí. A zvlášť co se týče kosmetiky, tak tam ty propagátorky jsou velmi, velmi netolerantní, takže napřed, když se rozhodnete podporovat nějakou skupinu, tak se rozhodněte přidávat příspěvky, lajkovat příspěvky a občas tam dát něco zajímavého. Tak pošleme jí kytičku. Takže to by tak bylo všechno a těším se na další video.